Potrzebuję wychylenia ci auto. Potrzebuję. Siostrzem na nie zb... Hej, Joe! Tak co je to za práci? Taková, o který nemusíš nic vědět, kapíš to? No jo, jasně, ale kdyby bylo potřeba, bouchačku mám u sebe. No jasně, zpomal, frajere, jasný? Nebudeš ji potřebovat, a teď jdem. Vezmem si moukár. Dobře, budu řídit. Hlavně po cestě do ničeho nedáš. Tímhle autem budem ujíždět pryč. Navíc bych řekl, že výbušniny a havárky v autě není dobrý míchat dohromady. Výbušniny? Jo, budem dělat malej ohňostroj. A teď zapomeň, že jsi to slyšel. Pojedeme do hotelu Empire Arms. Zaparkuj v podzemní garáži, půjdem zadním vchodem. Červený světla alergický nebo co? Tak, chlapi, no tak, řekněte mi to. Co se bude dít v tom hotelu, co? Chceš o tom snad napsat knížku? Už jsem ti řekl všecko, co potřebuješ vědět. Dělej, já jsem jen zvědavej, víš? Děláte s tím takový tajnosti. Marty, tyhle tajnosti jsou důležité. Čím méně toho víš, tím líp na tom seš. A jestli se budeš furt blbě ptát, tak si příště najdu nějakýho jinýho řidiče. Jasně, hele, už si nebudu na nic ptát. Jo, fakt? Vy ten hotel vyhodíte do luftu, co? Marty! Promiň, držím hubu. Ještě slovo. Jasně, promiň, ani slovo. Přísahám. Fajn, tady je hotel. Jezd do garáže na druhé straně. Zaparkuj tamhle. A hele, necháme všechny bouchačky v autě. Fakt by bylo blbý, kdyby nás Clementeho gorily prohledali a něco našli. Fajn.
dál? Můžu vám nějak pomoct, pane? Kde on? On jde na kouřovej bauza. Kdo to sakra? Potřebuješ s něčím pomoct? Hele, je mi fakt líto, že jsem nemohl dřív. Ještě minutku a přišel bys pozdě na svůj vlastní zasraný pohřeb. Omlouvám se. To stačí, teď zmiz. Vidíš, mám to všechno pod kontrolou. Pojď, půjdem si pro uniformy. Vito, ještě něco. Hej, vy dva, pojďte sem. Uklíďte ten zasranej bordel, opičáci. Uklíďte to, jasný. Ještě někdo uklouzne a rozbije si hubu. Tak jdem, pohyb. Tak pojď, musíme nahoru, než se vrátí. Henryho jsem dlouho neviděl. Vůbec se nezměnil. To ne, doufám, že se nevrátí, dokud to neuděláme. Henry je fajn, i když maká pro toho blba Clementeho. Ale co když se vrátí? Radši na to ani nemysli. S tím kartáčkem pod nosem si připadám jak idiot. Jo, a co když narazíme na někoho, koho známe? Takhle nás nepoznají. To kurva doufám. No, na čase, kde jste se flákali? Někdo něco rozlil v konferenčním sále. A nebudete se ptát, co to mejete, ani jak se to tam dostalo, prostě to umejete. Za chvíli začne velká schůze a šéf nebude mít radost, pokud to tam nebude pěkně čistěnky. Jestli víte, co je pro vás dobrý, tak to bleskem uklidíte a pak kurva rychle vypadnete. To bylo... Tihle dva jdou uklidit ten bordel. Bordel? Jo, ten bordel. Tak jo, pojďte vy dva.